Jin, to všechno dělám proto, abych tě chránil. Rozumíš mi? Ano, rozumím. Chceš se odsud dostat? Povstalci jsou jediní, kdo se může postavit impériu. Myslím, že bys nám mohla pomoci. Kdy jsi naposled mluvila se svým otcem? O co vám jde? Zdá se, že pracuje na vývoji superzbraně. Jestli ji postavil můj otec, musíme ho najít. Tak jo, kolik jich potřebujeme? Chtějí znát náš volací znak. Jsme... Rogue. Broken. Síla, kterou disponujeme, je obrovská. Pokud má Imperium takovou moc, jakou máme šanci? Máme naději. Povstání vyvěrají z naděje. Letos v prosinci. Netuší, že tam letíme. Nezapomeň na tuto chvíli. Síla je s námi. Ať má 10 lidí sílu stát. Chopíme se další šance. A pak další. Všichni jste povstáci, ne? Zachraň povstání! Prosinci.